Víte, kde autobus zastavuje na 2 zastávkách ve stejném pořadí v obou směrech kromě Černého mostu? Na sídlišti Spořilov. Tato zastávka je unikátní v mnoha ohledech, stejně jako toto stejnojmenné sídliště, ke kterému je toho hodně co říct. Například, že je zde hodně vzdělávacích míst. Je tu mateřská škola Nachodovci, základní škola Nachodovci, základní umělecká škola Dunická, evangelická akademie a soukromá vysoká zdravotnická. To vše na tomto sídlišti o obvodu přibližně 2,5 km. Kromě škol zde nalezneme 2 restaurace, 4 dětská hřiště, 1 obchod, workout hřiště pro seniory a hlavně malý park. Ale toto je teprve první část sídliště. Pak je tu i druhá část, kde nalezneme 3 dětská hřiště, knihovnu, městskou i státní policii a další školy. Je tu mateřská škola Svojšovická a gymnázium Postupická, ale hlavně je tu všude zeleň. Ale dost o sídlišti a zpět k zastávce. Tato zastávka je unikátní hlavně v tom, že dokáže odbavit 3 směry ve 2 zastávkách. Ptáte se jak? Hned si to ukážeme. Linka 118 přijíždí ve směru z centra ulicí Hlavní od stejnojmenné zastávky do své výstupní zastávky. Poté manipuluje a pak se otočí o 180 stupňů. Najede do nástupní zastávky a jede zpět směr centrum. U 135 je to podobné, s tím rozdílem, že zde zajíždí pouze ve směru z centra a nemanipuluje zde. Ale u 138 je to všechno úplně jinak. A aby to náhodou nebylo jednoduché, tak zde dokonce z obou směrů vybrané spoje končí. Takže to vypadá tak, že od Měchenické přijede 138, která nejprve zastaví v nástupní zastávce 118, poté ve výstupní zastávce 118 a pak jede dále na Skalku. V opačném směru přijede od Skalky taktéž do nástupní zastávky 118, poté zastaví taktéž ve výstupní zastávce 118 a pak jede dále na Měchenickou. A co když tu zrovna končí? Tak nástupní zastávka pro 118 je zároveň výstupní zastávkou pro 138 a naopak. Stíháte vnímat? No, co když to má hlubší význam? Co když to je zamýšleno jako jakýsi přestupní bod? Protože vystoupit na jedné zastávce a z té samé hned pokračovat dál je velice chytré. Bohužel si myslím, že je to pouze náhoda, protože dříve ze Spořilova na zahradní město žádná linka nejezdila. A všimli jste si, že to je pro linku 138 vlastně úplně zbytečná zajížďka? Když by ve směru od Skalky na této křižovatce ulic ke Spořilovu a Nachodovci zahla doprava, namísto toho, aby zahla doleva, ušetřila by více než půl kilometru. A možná i když si říkáte, že tato midbusová linka je jako dělaná na to, aby zastavovala všude, kde může, tak co je tak těžkého na tom zřídit nějakou zastávku tady u této křižovatky? Ale teď k jinému dopravnímu problému, jak se lidé z tohoto sídliště mají dostávat do centra. Jednoduše mohou využít tuto zastávku a zastávky v ulicích Senohradská a Nachodovci, kde jezdí celkem hodně linek. Problém ale nastává, chceme-li z centra sem na sídliště Spořilov. Můžeme tramvají, ale to pomůže jenom velice malé části sídliště. Takže přichází na řadu možnost jet busem. Autobusy 118, 135, 136, 170 a 213 nás bohužel dovezou až za Spořilovskou spojku, teda s výjimkou 118 a 135. Ty sem sice zajíždějí, ale i tak to není žádná sláva. A co vybavení zastávky? To je na zastávku uprostřed sídliště velmi podprůměrné. Nějak jsem chtěl okomentovat tuto plochu pro manipulaci, ale myslím, že samotný pohled na to obrovské množství žlutých čar stačí. Po dopravní stránce je na tom tato zastávka tragicky. Jediné, co ji přidává na hodnocení, je zeleň na sídlišti, takže 31%.